zkouvalo. Je to dobře, holky, aby nám neuletěli po pokoji. Ale ještě je docela dobře. Teď nás teda za vás bachnu. Tady kudrnová. Mám kudrnovou teda, jo? Ano. Jo, dobře, už jsem zmáčkla teda. Počkej, já ještě otevřu, abyste se dostali mimo. Jak mimo? Dobrá, já mimo působení deště, přeci nechcete to zkazit. Jak tam mluví tam? Už tam bude šestkrát stráda. Jste tam vidět? Jsme tam. Já schovám Jiřišný tělo. Ještě jedno. A mě si nešlápni na ten... Na ten kap. A my odsud. Zub? Pojďte dál. Jo, takhle. Dobře, já to jistím. Ale krýte záda, jo? Jo, jo. Máme tě. Máme tě. Jste hodně ze široka, no ale to nevadí. Tak si nás jedná, Láďo. Ono se to zavřelo, počkej. Ježiš, dobrý. Znova. No, ale svítí to umí, jestli to fotí to. Nevím, ono je tady málo světla, to nevím. Dobrý. Pardon. No, no vidíš, vyletěl stát, jak já ho viděla. Je tam blesk? Je tam blesk? No. Tak můžeš fotit fot, Milana nefoť. Milana nefoť. Jo, to pak synu. Vždyť je za hodně. Láďo, postav se. Synu, postav se a poslyš. Tyhle oslavenci, to je jak malý děkat. Neposlouchá. A ty gratuluj. Často se ptám, co? To dělám taky. A víš, co mi za to, co je řečeno? Jo. Mohu? Ano. Jdeme na to. Mohuš. Pravda se tu právě klube. Kulatiny, Váďo, zube. To je čas na vzpomínání, na oslavence počínání. Každý, kdo tě, Váďo, zná, ví, že hudba líbezná z harmoniky tvé se line v písni lidové či jiné. Každý rád si zanotuje, když šlape to vystupuje. Dlouhá léta jabkancová, každý podzim zas a znova před chalupu davy táhla, tvá ruka na nástroj sáhla. Každý rád si zaspíval, když si na garmošku hrál. A co tvá v divadle činnost, kladu si teď za povinnost připomenout, že si hrál, na jevišti s námi stál. Zmínit se mě ještě láká o tvé roli kulisáka. Bez téhle té profese divadlo být nesnese. Dík za veškerou činnost. Kladem si teď za povinnost popřát tobě hlavně zdraví, ať tě stále všechno baví, ať máš úsměv na tváři, všechno se ti podaří. Děkuji moc. Prosím, ahoj, tak tady máš, můžeš za zimních večerů přečíst. A milý synu, mnohé bylo řečeno, ale přejeme ti pevné zdraví, stálý úsměv, stálý elán, ať se s tebou potkáváme při všech akcích s harmonikou i bez ní. Kéž by to byla pravda. Děkuju. Tak všechno řekla Abba Fische, tak já se přidávám jenom s přáním všeho nejlepšího klidně a hlavně hodně zdraví. Jo? Tak. Ale můžeš, jsem říkal, můžeš být klidně tiše. No a kdybys měl někdy volno, tak přijď za námi do kláštera, je tam hrozná legrace a je tam spousta mešního vína. Máme vlastní sklepy. A nebo si vykašli na mešní víno a přijď k nám do kasáren, že tam teče kořálka. Hlavně hodně zdravíčka za celý soubor, co tady nemůže být. Hlavně zdraví. Pane, můžu vytáhnout. Děkuju. Všechno řekla Abba Fische, tak já teda budu tiše. Ano, užívej si oslav a všech svých kamarádů a přátel a rodiny, ať jsou na tebe milí a užij si to ve zdraví. Někdy to tak bývá. Všechno špatný, jak se ti samozřejmě vyhýbá, ať se máš jenom dobře. Děkuji. A zde je od nás. Počkej. To si dej do toho. Otečte o 180 stupňů. Ty si to dej nejdřív. To budeš muset zavilet asi. Děkuji. A všechno, ať ti padne na zdraví. Všichni si otočte o 180 stupňů. Čelem vzad? Děkuji, stačí, stačí mnoho? Mě jen malinko, jo, prosím tě. Já se nám to. Takhle stačí, dobrý.
Jen se neženírujte. Ne, já nemůžu. Dejte si. Dejte si. Tak si pijte. Na zdraví. Prosím pěkně. Ano. Vláďo. Samozřejmě, že můžem nalivat další, jo? Dobrý. Vláďo, dneska máš solo. Živý. No, to je pravda. Jo? Neslyšel. Živio, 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 živio. Mnoga je tam, mnoga je tam, mnoga je tam, živio. Mnoga je tam, mnoga je tam, mnoga je tam, živio. Živio, živio, živio. Tak, na zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdraví. Ale tohle není místnost pro parovat. To večera. Tak ještě zítra, pozítři. Zítra, no, zkusíme ty dodrky, ale no, mám pocit, že už všichni moji blízcí, moji známí, moji přátelé, se ozvali už. No jo, takhle. Takže teď ale se mohou ozvat i ostatní, nechci ano říct. Já si myslím, vyšel Česko-Třebovský zpravodaj. Víš, že zpravodaj je. Můžete přijít, jo. Já vám slibuji, že i když přijdou přátelé, tak dostanou kapku. Tak to je úžasný, tak já to všem řeknu. Teda, děkujeme za rozhovor a tak zhruba za 5 nebo za 10 let se těšíme. Těšíme se na další. No, paní direktorko, řekla jste to dobře. No to dobře, na kameru. Pět letá, ale ne. Prosím tě, ale s rodinou budeme v sobotu. V sobotu, že jo, že jo. Tak já děkuju. 31. Hele, přišli k někomu. Prosím vás, ještě mají toho vlčáka. Příteli náš, Mildo milý, proč jsme se tu zastavili? Bychom tvoje kulatiny s tebou dneska oslavili. Popřát chceme hlavně zdraví, pohody též notný kus. Dobrým na tě vzpomínáme, ty to prosím taky zkus. Vzpomene si každý z hýbla na tvé role, sytý hlas. Taky obdiv ten v nás hlodal, že jsi uměl vždy vše a včas. První čtená, vyrovnaná, tam i ty jsi poprvé čet. Od druhé pak rozdíl jasný, ty ses to naučil hned. Jiný z herců sotva dočet, ty jsi už znal všech replik počet. Jistě lehkost učení se hodila i při práci, tvé široké vědomosti ocenili študáci. A když bylo třeba pomoct i v loutkovém divadle, jistě líba ocenila i tvou snahu v propadle. Případně svůj příjemný hlas půjčil sloutce na chvíli a děti se při pohádkách dozajista bavili. Na besídkách čertem si byl, jak by vyšel z pohádky. I tím přispěl do životní divadelní hromádky. Mildo milý, přijď mezi nás zas na mejdan na pokec, že tě rádi uvidíme, to je přece jasná věc. Ještě jednou hlavně zdraví, ať ti slouží, ať jsi fit. No a my se zdravicí musíme už rozloučit. Tak, já ti, hele, já už jsem tě jednou přála, tak, tady máš textík, aby jsi mohl za zimních večer potít. No a já, milý synu, ti přeji jménem svým, jménem celého divadelního souboru. Hlavně pevné zdraví, pohodu a spokojenost, dobrou mysl, optimismus a zase zpátky hlavně hodně zdraví. Děkuju. Já děkuju ze srdce. Hlavně hodně zdraví a ať pořád vypadáš jako mladík šálí. No, hodně zdraví. Za všechny, co tady nejsou, zvíknu všechno nejlepší, hlavně štěstíčko, zdravíčko. Tady jsme si dovolili takhle. Tak. Všechno špatné, jak se ti vyvíjí, samozřejmě. Já hodně zdraví. Doufám, že mu to bude ještě dlouho. Milošku, jsem rád, že jsem se s tebou mohl potkat za ty léta a že jsem byl účastem toho s tebou hrát a jsem si dávat živ. A dneska ti přeju
aby jsi hodně užíval důchodu a hodně zdravíčka, aby jsi měl na co vzpomínat a třeba se s náma ještě potkáváš. Všechno nejlepší. Díky, díky. Ty, a že ty máme mají všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví. Ježiš, doufám, že jste tu zase nesměhovali všechno. Ne, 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 tak, dobrý den. Ne, ten mikrofon. Dovolte mi, aby za nás časopis Žena a dítě vám popřála všechno nejlepší, hodně zdraví a zeptala se, jaký máte pocit. Děsnej. Děsnej z toho, kolik je mě roku. Ježišmarie. A krásný z toho, že jste přišel. Jo, takže jste výborný. A jaké máte plány do budoucna? No, skoro žádný. To je, tam to bylo lepší neplánovat, jo. Takže mám plány, abych ještě pár roku tady zůstal, no, na tom lzi. Jsou krásný plány. A už máte všechny oslavy za sebou? Doufám. To jich bylo taky dost, ale víte, jste krásný vyvrcholení. Ale je to příjemné, to že? Jasný prázdný. Tak my vám děkujeme a těšíme se zase za 5-10 let zase jo, na shledanou. To by byl zázrak. A zázraky se dějí, to my se stivíme. Sundám klobouk, abych se tam nešel. Sundejte si klobouky. Ano, správně. No, já nevím, jaký jsou mušketýrské pravidla, totiž nevím. No, to... Protože... Je pak, že když člověk někam přijde, měl by se smeknout, ale tohle je součást... Ano, imagine. Já vím, no.